Ahoj dámy a pánové, jmenuji Rožno Agmety a já vás zdravím u dalšího dílu typu a triků a dnes si ukážeme, jak udělat to. Takže jak vidíte, je to taková jak kdyby šikma doprava a ještě tady mám cestu zpátky, že řekneme si pár výhod a pár nevýhod. Výhody jsou, je to jednoduché a rychle a můžete to udělat nekonečné. Nevýhody, sem tam se to tak sekne, jak jste viděli. A můžu vám tam vlézt zvířata a nějak vám to narušit. A můžete to dělat jenom šikmo, to jsou nevýhody. Tak, teď si ukážeme, jak to teda postavit. Dáte si takhle pressure platey. A když si budete pamatovat, že pojedu jiným směrem, než ten pressure plate ukazuje. Takže když ukazuje tama, tak já pojedu tadyma. Takže když se nám všechny pressure, když se nám pressure plate takhle, tak pojedu takhle. Tak teď tady před každý pressure plate si dáte nějaký blok, jakýkoliv, na to nezáleží, na to redstone. A tomu si dáte ten piston. Takže počkat. Že bych to udělal. Počkat. Ne, já jsem vám tu poučku řekl špatně. Když si budete pamatovat, že pojedete tím směrem, jako zjou ty repeatery, takže když si představíte, že tohle je vlastně šípka, tak budete vědět, že jdete tímto směrem. Není to úplně přímo super pomůcka, ale aspoň něco. Tak jednoduše se to dá postavit takhle. A teď vám ještě ukážu, jak se dá postavit na tu cestu zpátky. A ještě jedna nevýhoda je, že musíte stavět i cestu tam, i cestu zpátky, protože to nejde obouma směrama. Když si teď budu pamatovat poučku, že pojedu k směrem, kterým ukazuje šípka, takže když si dám repeatery takhle. Počkat. To je vždycky strašně složité s těma repeaterama. Já se kouknu tady, já se omlouvám. Chceme jít tam, takže... No... Repeater musí být tady. No, počkat. Tak jak teda? Asi jsem to udělal nějak špatně, za tuto chybičku se omlouvám. Jo, už vím. Takže takhle. A to hlavy takhle. Takže tady zase vidíte tu šipku, takhle. Počkat. Já jsem to udělal špatně. Tyjo, to jsou faily. Jo. Že tohle musí být tady. A tohle už tam být nemusí. A ty druhé repeatery musí být tady. Jo. Tak. Takže teď, když vidíte, tak je to jak kdyby taková šipka takhle. A takhle se to dělá. Tak. Zase jednoduše, když budeme držet shift, tak vlastně půjdeme odsud, takže... Neodsudno, takže si dáme tady piston. Tady si dáme piston. Čekat, to mě posune. Jo, tady mi chybí blok. Tak. No, vidíte zase ta blbost, kterou to dělá. Nevýhoda z těch. Tak. Takže to jsou oba způsoby tam i zpět. Takže já doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte ho olajkovat a komentovat, popřípadně mě odebírat, mé jméno je Rožno Agmety a já se s vámi loučím, čau.